Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme týdenní slevy a bonusy, co jsou GTA Online pro tento týden. A začneme nerfem, který se týká Kayo Perika. A z Kayo Perika si teďka vyděláte méně peněz. Madrazo Files zůstanou stejný, to samé platí pro Pink Diamond, dotkne se to i secondary targetů, a to kromě goldů, ty zůstanou stejný, ale zbytek bude mít menší cenu. Ale bohužel zatím nevíme o kolik, to všechno se dozvíme až zítra. V menších úpravách se taky očekal Assault on Kayo Perico, kde teď budou větší bonusy, ale to by bylo pro změny všechno. A teď se napodívat, co nás čeká v kasínu. Pohodný vehicle pro tento týden je Penumbra a Priced vozidlo pro tento týden je Sentinel Classic. Abyste to získali, tak musíte být top 5 dva dny po sobě v kármých závodech. A teď se napodívat na nějaký ty slevy. První slava je na 770, druhá slava je na Auto Lynx, třetí slava je na RT3000, čtvrtá slava je na Ruiner ZZ8, a poslední slevy jsou na Bunker, Nightclub, Bunker a Office a samozřejmě patří do toho i jejich vylepšení. No a teď je čas se podívat na nějaký ty bonusy. Double bonusy jsou na Hasta La Vista, dvakrát větší produkci máte na Biker Business, Nightclub Goods a taky na Bunker. A taky dostanete dvakrát více karga, když pošlete vaše zaměstnance je hledat. Co vám povím, nic moc týden. Na to, že budeme slavit 10 let GTA Online, tak se Rockstaři moc nepředvedli. A co si tento týden pořídit, tak rozhodně ty biznesy, jako je Biker Clubhouse, Nightclub, Bunker a Office. A z toho všeho, pokud můžete si koupit jenom jednu věc, tak rozhodně Bunker. To vám asi doporučím nejvíc. Ale to by bylo pro dnešní video vše, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byli bys za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak na tohle video můžete dát díky, anebo se stát členem, jako je Homie Cookies, Jonáš Lambda, Bulzer, Filip Juránek, Jimmy a Little Homies, Pegasus, Hlup Lukáš a Tomáš Petr. Díky homies, mějte se a... Ahoj.